Počúvate Rádio Kompas. S nami viete, odkiaľ fúka vietor. Milí priatelia, dobré ránko, útorok, 10 hodín 4 minúty a s týmto pravidelným časom, pravidelná relácia štúdio Orwell na Rádiu Kompas. Dnes opäť s hostiami, s našou niekedy moderátorkou a niekedy hosťou, Andreou Hudecovou. Aťka, vítaj. Ďakujem, prajem pekný deň. My sme na pozvánke napísali, že ty si zo Slovenska, ale musíme to upresniť, nie? Ty si z Nových Zámkov. Áno, z Nových Zámkov, ktoré sa nachádzajú na Slovensku. Áno, to len tak, že keď už sa hráme na tie pozvánky. No ale hlavne máme tu môjho dobrého priateľa, som veľmi rád, že prijal naše pozvanie, čiže aj vzácneho hostia Tomáša Vandasa z České republiky. Tomáš, vítaj u nás. Zdravím všechny, děkuji za pozvání a tady se cítím vždy na Slovensku jako doma. My ďakujeme za to, že si prišiel. No, mali sme avízo, že teda budeme mať hlavnú tému dnes takú analýzu ohľadom druhého kola prezidentských volieb v Českej republike, pretože aj na Slovensku je to pre určitých ľudí téma, hádajú sa, že Pavel, Babiš, Pavel a tak. Ale kým teda prejdeme k tejto téme, tak by sme si mohli dať dve také rozbehávacie kolá, dve také témičky malé. Prvá by mohla byť, že ako hodnotíte to referendum neúspešné, ktoré bolo v sobotu u nás na Slovensku. A druhú tému by sme si veľmi tak zrýchla dali, Tomáš, že ty spoza rieky Moravy, ako včera som povedal, nie že spoza rieky Vltavy, ako hodnotíš to obdobie federálu, lebo my sme tu minulé mali reláciu, vlastne hodnotenie všetkých vlád Slovenskej republiky od 93. roku, ale vieme, že od toho 89. do toho 93. boli rôzne formy štátnosti, kde najväčšia bola tá federálna, tá vlastne Československá federálna republika. A tam sa tie pohľady dosť líšili, niekedy aj podľa ideológie, podľa toho, že z ktorej strany tej rieky Moravy sa na to pozeralo. Čiže druhá časť by bola taká krátka o tom, že ako to hodnotíš. Aťka, ty asi tiež tomu vieš možno niečo povedať, lebo však vy v tých Nových Zámkoch máte bližšie k rieke Morave ako my tu v Bystrici, hej, čiže ako ste to tam vnímali. Dobre, takže referendum. Ja som k referendu už dal nejaké moje stanovisko, čiže najprv, Tomáš, keď dovolíš, dáme prednosť dáme. Určite. Aj keď teda je domáca, ale ty tak trošku apoliticky, lebo ty nie si len čisto politicky tu, že kvôli našej strane alebo tak, ale si taká apolitická, ľudia tak aj vnímajú, že máš taký trošku nadhľad, taká analytička. Aj keď jedna skupina punková spieva, že analýza dokázala kadečo, tak aký je tvoj pohľad na to referendum, že prečo to tak dopadlo, ako to dopadlo a vlastne, že tak celkovo, čo si ty o tom myslíš? Ja si myslím, že ľudia vôbec nevedia v prvom rade, čo je to referendum a že referendum je jedna forma priamej demokracie, čiže keď prídu k tomu referendu, tak môžu rozhodovať o veciach, že im vlastne dáva právo zúčastňovať sa na tom rozhodovaní. Daj si bližšie mikrofón. Že môžu rozhodovať Zrežia mi kývajú, že ťa vôbec nepočuť. O chode štátu. A prečo to tak dopadlo? Pretože ľudia sú skeptickí, ľudia už neveria ničomu a neveria ani tomu, že by to referendum mohlo byť úspešné. Čiže ja si z takého pohľadu občana nemyslím, že je to dobrá forma priamej demokracie, ale je to veľmi zle odprezentované občanom. A napríklad také Švajčiarsko, keď sa na to pozrieme, tak to ročne, vo Švajčiarsku sa koná ročne 200 referend, čiže tam tí ľudia veria tomu referendu a to referendum skutočne aj niečo v tom danom štáte zmení. To znamená, že keď vlastne vládni predstavitelia schvália nejaký zákon a im sa to nepáči, tak občania idú do toho referenda a vedia to tým referendum zmeniť. Ale my zatiaľ na Slovensku to tým referendum zmeniť nevieme a práve preto si myslím aj, že to referendum nepovažujú za také podstatné. Dobre, čiže ty to vlastne hodnotíš, že ľudia v ten inštitút toho referenda proste neveria, nedôverujú mu a preto sa proste na to vykašľali mnohí. Áno. A veď jediné referendum, ktoré bolo úspešné, bolo referendum o vstupe do Európskej únie. Áno, o tom sa hovorí, že to bolo podvodne spáchané, lebo že ľudia to nechceli. Hej, a konalo sa na Slovensku 8 referend, hej, takže... Toto bolo 9, nie? Áno, takže z toho dôvodu... A my naozaj treba možno tým ľuďom úplne jednoducho vysvetliť tú formu toho referenda a ako môžu rozhodovať. Ľudia chcú rozhodovať, lebo v tých voľbách rozhodujú, hej? Ale nevedia o tom, že môžu aj takto rozhodovať.
A ja si neodpustím jeden komentár na teba, ale až potom, ako dáme slovo Tomášovi, lebo možno, že jeho pohľad bude nejakým spôsobom sa do toho vklíňovať a budeme to zhodnotiť. Takže Tomáš, tvoj pohľad spoza rieky Moravy? Víš, u nás v České republice bylo, jak už zmínila tady Andrea, také jedno referendum pouze o vstupu České republiky do Evropské unie. To bylo jediné referendum, jinak žádné referendum. Počkej, jediné, které bylo vypísané, alebo jediné, které bylo platné? Ano, které bylo vypísané. U nás žádné jakoby referendum, takové, jako vy už jste měli, tak u nás není. U nás ten institut referenda, u nás se o tom politici dohadují několik let, říkají, jaké by měly být podmínky, ale vlastně nikdy se ten institut toho referenda, kromě toho referenda ke vstupu do Evropské unie, neujal. U nás probíhají různá lokální referenda, kdy třeba občané toho regionu, kraje, obce rozhodují o třeba umístění elektrárny, skládky a tak dále, tak to probíhá, ale vlastně ti lidé, a to si myslím, že i případ třeba Slovenska, nejsou na ten institut toho referenda zvyklí. Třeba to Švýcarsko, jak už bylo zmíněno, tak tam ano, tam jsou prostě zvyklí, rozhodují a také to referendum je závazné. U nás je problém v tom, že třeba se uvažuje o tom, že ten institut referenda by v České republice měl být zaveden, ale má pouze být jakýmsi doporučením pro ty politiky. To znamená, že oni se s tím nemusí vůbec řídit. A pak si lidé řeknou, tak na co já tam budu chodit, když vlastně budu o něčem rozhodovat a pak to bude stejně jinak. Jasné. Ale tak to máš ze historického hlediska v českých zemích vlastne u vás sa iný inštitút viac osvedčil, takzvaný institút defenestrace. Defenestrace je samozřejmě známá z naší historie. Nebudeme tady k ničemu nabádat, samozřejmě. Tiež nebola záväzná, konšeli to zvládli. Takže, ale říkám, u nás prostě ti lidé nejsou na ten institut toho referenda prostě zvyklí. Jo, kdyby to bylo zákonně stanoveno, že je referendum k tomu či onomu a bylo to závazné pro politiky, tak samozřejmě by to bylo něco jiného. Stejně tak, když se u nás diskutovalo o referendum, tak ten zákon měl být pojmout tak, že vlastně by nešlo vyhlásit k referendum k těm závažným zahraničně politickým otázkám, jako je třeba vystoupení České republiky z Evropské unie, vystoupení České republiky z vojenských struktur. Takže vlastně ty nejdůležitější věci, které ovlivňují suverenitu země a chod státu, tak k těm by se lidé tedy vyjadřovat neměli. No tak potom je takové referendum vlastně na nic. No takže u vás je to vybavená vec. U nás je zákonné obmedzenie referenda, že alebo otázkou referenda nemôže byť územnosprávne členenie štátu. To znamená, to bolo kvôli tomu, keď boli tie pokusy otrhnúť južné územia k Maďarsku, aby sa toto nemohlo opakovať. Ale akože referendum má práve rozhodovať o tých najvážnejších veciach. Nebudeme predsa v referende rozhodovať o tom, že či majú pipíci kúpení v parlamente nosiť červenú alebo ružovú kravatu, ale o veciach, ktoré sú dôležité. Ja ešte, ak môžem, k tomu ti povedať, že myslím si aj preto, že ľudia nedôverujú tomu referendu z toho dôvodu, že bolo nedávno referendum na Sliači ohľadom tej americkej základne a samotný vlastne minister obrany Naď ho spochybnil a povedal, že to referendum je vôbec neplatné a že teda on ho neakceptuje a vysmial sa, doslova sa vysmial z toho referenda. Naď sa úplne, nie že on sa z ľudí vysmial. On sa vysmial z ľudí, ale však Naď má v tomto tradíciu, hej, ale odbočujeme, však on ľudí nazval dezolátmi, opicami, neviem či všetkým. A jemu sa to vráti, podľa mňa. Ale Tomáš, takto, popísal si tam, ako je to s referendum v Čechách, ale chcem sa ťa spýtať, v Čechách bola téma slovenské referendum o zmene ústavy, ako či to bola vôbec téma, či sa to nejako riešilo, alebo či nič? Přiznám se, že to bylo minimální okrajové téma. Jako i podle těch reakcí, samozřejmě, které probíhaly v tisku, v médiích, tak co jsme se dozvěděli z mainstreamových médií, tak bylo to, že vlastně referendum na Slovensku bylo neúspěšné z důvodu té nedostatečné účasti. To jsme se dozvěděli a to bylo vlastně všechno. No, ale podrobnosti, proč, co, jak, kampaň, vůbec. Ne. Čiže z tohto pohľadu v podstate prezidentské voľby české sú u nás určite výraznejšia téma, ako bolo naše referendum v Čechách. To každopádne. Dobre, Aťka, ty si povedal ľudia. Ja nesúhlasím s tvojím pohľadom, že ľudia sú za to, že referendum, teda, že sú vinní za to, že referendum bolo neúspešné, že nechceli prísť a tak, pretože ja mám v mojom okolí skôr takú spätnú väzbu od mnohých ľudí, ktorí proste možno ešte
2 týždne pred konaním referenda chceli na to referendum ísť, ale v poslednom týždni si to rozmysleli a tí mi povedali zaujímavú vec a to by som chcel možno teba o taký komentár poprosiť. Oni mi povedali, že oni do toho referenda chceli ísť, pretože chcú mať tú možnosť rozhodovať o skrátení volebného obdobia parlamentu, keď ide proti ľuďom, keď je proti národu, proti štátu. Ale že im sa nepáčilo, ako posledný týždeň komunikoval tému referenda Fico, že si to v nejakých výstupoch mediálnych sťahoval na seba, že proste musíme ísť, že to bolo proste osobne a oni začali to referendum vnímať ako nie referendum o zmene ústavy alebo referendum o zmene politických pomerov, ale ako by referendum malo byť v podstate nejakým barometrom, nejakým lakmusovým papierikom, ktorý má ukázať, aká je vlastne popularita Roberta Fica. Hej? A preto nešli, lebo a to nie sú naši voliči, to nie sú akože nejakí moji veľkí skalní fanúšikovia, to sú ľudia, čo poznám osobne a sami povedali, že ja Ficovi dvíhať popularitu účasťou na referende nepôjdem a aj tak bude neúspešné. Hej, že či sa s takýmto niečím stretla alebo nie, lebo ja určite to necítim tak, že ľudia by za to boli zodpovední, že tam nešli. Ale že naozaj mohli byť ovplyvnení aj týmto spôsobom a proste mnohí, ktorí aj chceli ísť, tak proste nešli, lebo si povedali, že vlastne oni sa nenechajú zneužiť. Na prvú tvoju otázku, že ľudia za to nemôžu, ja som si pozerala štatistiky a v roku 2021 podľa štatistiky OECD ľudia, iba 22% ľudí dôverovalo vláde, čiže je to veľmi nízke percento, vieš? Takže keď ja nedôverujem tej vláde, tak na to referendum idem, hej? Lebo chcem zmeniť tú danú vládu. No, takže tak na jednej strane tí ľudia nedôverujú tej vláde, ale na druhej strane majú možnosť ísť, sa vyjadriť a nejdú. Vieš, ja sa pozerám na to z týchto dvoch uhlov pohľadu. Len tí ľudia, o ktorých mi toto hovorili práve, že o tom Ficovi, to boli všetko protivládni ľudia, ktorí ale nejakým spôsobom lavírovali, alebo možno, že niektorí aj volili, povedzme, Matoviča, len už to nechceli teraz spätne priznať, to je logické, hej? Ale vadilo im, že to ako keby tak privlastňuje ten Fico, že vlastne to je jeho referendum, aj keď áno, strana Smer to zbierala podpisy, oni to vlastne vyhlásili a tak, ale to referendum malo celoštátny dosah, to by nebol len oficiálny, hej? Lenže ľudia z tých mediálnych výstupov Roberta Fica to pochopili tak, že vlastne to som jenom ja, keď sme tu dneska v takej federatívnej, tak možno sa dáme po česky dať čo zaťať a proste, že ich to odradilo. No, ja som sa zase stretávala s tým názorom, že je to predvolebná kampaň Fica, Pellegriniho a Republiky. No, tak v podstate je to ten istý argument. Áno, že je to predvolebná kampaň, ale možno to bolo iba zle vysvetlené, lebo naozaj Fico si to síce referendum privlastnil, ale to neznamená, že v najbližších voľbách vyhrá, hej? Čiže tí ľudia, keby tam išli a vlastne hlasovali v tom referende a mohli by odvolať aj ďalšiu vládu, ktorá príde, mohli by odvolať vládu Roberta Fica. Takže to skôr ten uhol pohľadu, vravím, že tam podľa mňa bol komunikačný problém a áno, tým, že to preferoval hlavne Fico, že si uzurpoval to, že teda je to jeho referendum, tak to ľudia, tí, ktorí nechcú voliť Smer, tak sa presne na to asi pozerali takto. A keď o mne je známe, že ja som dosť veľký oponent aj Petra Pellegriniho, my sa, aj ako ľudia sa vôbec nemusíme, ale teraz ty si ho spomenula, ja sa ho musím zastať. Toto teraz akože bude, že ako človek sa stal Pellegriniho, to je čo sa toto deje? Lebo s tými ľuďmi, čo som sa rozprával, čo mali nejaké výhrady k tomu, tak musím povedať, že nikto z nich nejako negatívne nespomínal Pellegriniho. Hej, že Pellegrini bol taký neviditeľný. Nespomínali ho v tom, že on by si to chcel nejako privlastniť. Všetci mi hovorili len o tom Ficovi. No, lebo keď si všimneš, tak na začiatku, keď sa začalo rozprávať o referende na Slovensku, o vôbec tomto referende, tak do toho išiel aj Pellegrini. Ale Pellegrini, keď si všimol, sa v poslednej dobe z toho stiahol. Čiže naozaj tam bol iba Smer, sociálna demokracia a proste ešte tam... Hovoríme Smer, lebo sociálna demokracia má byť v skutočnosti úplne iná politika, takže len Smer. Tak, dobre, Smer a plus ešte replika, hej, ktorá je vlastne... Hej, ale to ich nikto aj nespomínal, všetci hovorili o Ficovi, čiže veľa ľudí to vnímalo ako tú predvolebnú kampaň. Hej. Dobre, čiže vlastne Tomáš, u vás to téma nebola? U nás to určitě nerezonovalo jako tady samozřejmě u vás, logicky, jasné. Ale jak říkám, my jsme pouze zachytili potom ten výsledek, že to vaše referendum bylo neúspěšné. Hej, dobre. Čiže v podstate mohli by sme to uzavrieť, túto tému referendum, že v Čechách vlastne sa to ešte len nejako spracováva tá legislatíva. Já myslím, že tam se toho nikdy nedočkáme.
A ešte, keď ťa tu máme, tak sa spýtam na tvoj osobný názor. Ty by si chcel, aby v Čechách fungoval inštitút referenda, aby ľudia mohli prísť a povedať, máme vás dosť, vypadnite, alebo ja neviem, nikdy nechceme vojnu, alebo vieš niečo. Určitě, samozřejmě, já si myslím, že k té skutečné demokracii to referendum patří, protože bohužel máme zkušenosti, že s tím, že politici slibují předvolební sliby, jakmile se dostanou do křesel, do svých pozic, tak vlastně na všechno zapomenou a vlastně okamžitě si myslí, že jsou nedotknutelní, že jsou tam na věky a že se jim nemůže nic stát. Právě ten institut referenda by měl vlastně využít té nespokojenosti těch lidí, možnost odvolat vládu, třeba, já nevím, vyvolat předčasné volby, rozhodovat o otázkách, jako je členství v Evropské unii, ve vojenských strukturách NATO, třeba i znovu zavedení trestu smrti, což je také samozřejmě kontraproduktivní téma pro některé, ale jako myslím si, že jako ten referendum, ten institut do skutečné demokracie patří. A politici, kteří říkají, ano, my jsme pro referendum, tak by neměli klást překážky k tomu, aby to referendum se vlastně zavedlo. U nás se o tom hovoří v České republice prakticky po rozdělení federace. No, ešte jednu poznámku by som mal. Naši poslanci včera podali opätovne návrh na skončenie referenda v parlamente, lebo kým ostatní rozprávajú, tak dobre, my sa snažíme niečo aspoň robiť. A vlastne podali sme ten najradikálnejší návrh na sfunkčenie, to znamená zníženie počtu hlasov potrebných na vyhlásenie referenda z 350 000 na 100 000, lebo 100 000 je taký počet hlasov, že na ulici to len tak nenazbieraš niekde v krčme, ale zároveň to je taký počet hlasov, že naozaj aj každé 2 mesiace by bolo možné robiť referendum o nejakých, povedzme, otázkach celospoločenských. Ale čo ešte dôležitejšie, zmenili sme mechanizmus platnosti referenda, alebo chceme ho zmeniť tak, že nebude potrebné na to, aby bolo platné, aby prišlo 50% všetkých voličov. Rozumiem. Ale jednoducho, keď príde aj 100 ľudí na referendum, tak keď nadpolovičná väčšina z tých 100 ľudí, 50 ľudí rozhodne, tak to bude platné. Mariane, čo si ty o to myslíš? Já si myslím, že určitě, protože vem si, jak fungují volby. U nás třeba jsou senátní volby a účast někdy v senátních volbách, hlavně ve druhém kole, bývá mezi 10-15% oprávněných voličů. Absolutně nezáleží. Takže a vem si, že z toho vzorku těch 10-15% získává mandát senátora člověk, který získá teda tu většinu. No, takže to je vzoreček jenom, tak proč by to nemělo fungovat u referenda? No to je výborný argument, Tomáš, že keď nemáme na voľby stanovené kvórum, že ako môžu celoštátne voľby rozhodnúť o krajine nejakej, napríklad aj o Slovensku alebo o Čechách, keď majú účasť povedzme 45%, tak predsa keď voľby sú platné, tak nemôže byť neplatné referendum, pretože príde menej ako 50% ľudí, hej? Čiže ak by v minulosti, keď sme už toto podávali, ak by vtedy Fico a Hlas a všetci tí poslanci okolo nich hlasovali za náš návrh, tak referendum, ktoré bolo v sobotu, bolo platné. Proste prišli len tí ľudia, ktorých to zaujímalo, ale drvivá väčšina z nich bola za to, aby teda sa tá ústava zmenila. A když to môže byť takto ve voľbách, proč by to nemělo byť v referendum? Jasné. No, lebo je to nepohodlné pre politikov, lebo politici vedia, že tých ľudí sa tak veľa nenazbiera. Oni s tým počítajú. U nás se pohybují volby, komunální volby, co byly na podzim loňského roku, byly volební účast zhruba 34%. 34 komunální volby. Takže parlamentní volby se pohybují kolem 54-55%. A z toho se bere vítězná většina a složení vlády. Takže proč by mělo být povinností o referenda, aby přišlo 51% oprávněných voličů? Proč? Není proto racionálny argument. Pretože ak by to fungovalo tak, ako sme my dali teraz ten návrh, hej, že vlastne nebude tam to kvórum, vlastne to referendum by sa stalo vlastne miestom na súboj myšlienok. Na súboj myšlienok. Liberáli by dali, že chcú referendum, že ja neviem, že manželstvo môže byť aj 3 muži pokope. To rozumiem, prípadne 7 nebinárnych, alebo ako to oni nazývajú a neviem, aké ešte tie pseudopohlavia ich vymyslené. A záležalo by na nás normálnych, že či by sme do toho referenda išli a povedali, ale nie, veď dajte sa vyšetriť, dajte sa vyliečiť, ale neotravujte s tým celú spoločnosť. A minimálne by potom v parlamente sa
buďme naivní a myslíme si, že by sa snažili tí politici, ktorí sú tam aj teraz, tie zákony schvaľovať tak, aby to bolo pre ľudí, pretože určite by ich nebavilo to, že nejaký zákon schvália a ľudia spravia referendum a dokola stále to isté. Čiže možno by aj tá zodpovednosť tých politikov bola väčšia, už keď nemáme trestnoprávnu zodpovednosť, tak aspoň takúto zodpovednosť voči ľuďom. No napríklad by ľudia veľmi jednoducho mohli spraviť referendum proti diskriminácii, hej, že máme na Slovensku príklad vlastne teraz s tými Ukrajincami, čo prichádzajú ku nám, že vlastne majú teraz od štátu dostávať 25% dotáciu na nákup bytu a proste ľudia by sa v referende, lebo poslancov nevedia ovplyvniť. Tí poslanci, ako si povedal, sú tam, dostávajú svoje výplaty, k tomu dostávajú podiely z nejakých šeftov, biznisov, neviem čo. A proste oni si idú ako stroj. A to je jedno, čo si ľudia myslia. Čiže keď oni potrebujú, aby ich Únia pohľadkala, tak teraz schvália pre Ukrajincov dotácie na byty. A proste národ, vlastný, štátoprávny. Vlastní občané nemají na nic národ, žádnou takovou dotaci nedostanou. No. Tak ano, referendum jste proto, aby příchozí lidé z Ukrajiny dostávali takovouto dotaci? Alebo ešte lepšie, Ukrajinci majú 25%, ste za to, aby Slováci dostávali 50%? Áno. Ja som za. Keď môžu Ukrajinci dostávať 20%. Když sú peníze pro cizí, musí byť aj peníze pro vlastní. Presne tak, výborné. Prezidentka vo svojej výročnej správe dokonca uviedla sama, že na Slovensku v roku 2020 sa zvýšil počet chudobných občanov o 45 000, čiže je to až v objeme 660 000 ľudí už je na pokraji chudoby. Hranicou chudoby, čiže presne tak. Prečo máme dávať druhým, keď my tu máme chudobných ľudí? Alebo ďalej informácia, trošku presahujeme túto tému, ale nech sa to povie, informácia z úradu práce, keď sa posudzuje nárok na dávky pre slovenskú rodinu, tak sa vždy posudzuje komplexne všetci, ktorí bývajú na jednej adrese. To znamená, stačí, keď jeden človek pracuje a môže tam byť 7 nezamestnaných žien a detí, kadekto, a už to oni zhodnotia, vy nie ste v hmotnej núdzi, lebo o 3 € prekračujete interval, alebo tú hranicu. Ale Ukrajinci sa posudzujú každý jeden samostatne. To znamená, jeden môže zarábať 30 000, napríklad na predaji aut, na podvodoch s clom a tak ďalej, o tom sa verejne hovorí, a ďalší vlastne nemusia robiť a dostávajú tie dávky v plnej výške. Čiže námed na referendum, ktoré by to mohlo jednoducho zmeniť, keby bol ten inštitút referenda funkčný. A keď si vravel o tej dotácii na to bývanie pre tých Ukrajincov, tak len aby sa nestalo to, že Kollár teraz sa veľmi hrdí, že robí poradovník na tie byty, ktoré majú byť, tak aby sa nedostali skôr k ním Ukrajinci ako vôbec naši občania, hej, ale hlavne, že si Kollár na to robí obrovskú kampaň. Ešte šťastie, že Borisko Kollár je taký istý virtuálny ako jeho byty, lebo to sú proste virtuálne byty. Hej. Dobre, takže túto tému by sme mohli uzavrieť, ak nechcete nič k tomu povedať. Ja myslím, že sme to řekli naprosto jasne. Dobre. Poďme na ten federál. Ty si ako spomínáš na to delenie republiky? No, já si na to vzpomínám, už je to samozřejmě, jenom si, jak to řekneš, tak si přesně vybavíš, jak to uteklo. Vlastně od toho rozdělení v 92. Já jsem vlastně samozřejmě tehdy byl rok, 2 po vojně, jsem přišel v 90. roce z vojny. Kde jsi byl na vojně? Byl jsem na vojně ve Strašicích u Rokycan. 2 roky? 2 roky, poslední jsem byl na 2 roky. Aký útvar? Útvar to byl já jsem byl radiodálnopisec, takže spojaři. A vlastně byl jsem poslední na 2 roky. Čiže ty teraz udržiavaš spojenie Praha-Moskva. Přesně tak, my tam telegrafujeme a jedeme morze a jedeme. Takže nás pustili o 2 měsíce dřív. No a vlastně to byl ten kvas, že jo, takzvaně polistopadový a prostě pak začaly ty vlastně takové ty půtky, dohady, pomlčka, nepomlčka, všichni si to asi pomlčková vojna, pomlčková, prostě takový matně si to vybavujeme a já tehdy samozřejmě jsem byl, a to přiznám, jako zastáncem Československa, jako celké, jakoby samozřejmě vyrůstal jsem v Československu, takže Slovensko bylo moje prostě vlast a bylo to prostě, jako byl jsem prostě Čechoslovák prostě a takže rozdělení tehdy Československa na Českou republiku a Slovenskou, tak jsem vnímal docela negativně. Jo, prostě, protože jsem si říkal, je to škoda, je to společný stát, samozřejmě, a
Je ale zajímavé, že prostě hned po rozdělení, jak byla Česká republika a Slovenská, tak já jsem byl s pár kamarády a měli jsme první cestu v létě 93 na Slovensko, jeli jsme do Nitry a to už jsme vlastně jeli jako do cizího státu, takže to bylo takový zvláštní, že vlastně tehdy čerstvě jsme jeli takhle do cizího státu. No, a já jsem si říkal, je to vlastně škoda, že vlastně jsme takto rozdělení, ale musím říct, že jak uplynula ta léta a jak to plynulo a jak to člověk vnímal a říkal si a získával informace a to, tak já si myslím, že ve finále to rozdělení nám prospělo. Čechům i Slovákům a myslím si, že v tom hlavně, že jsme si stali stále bližšími ještě. Protože já jsem říkal, ať má Slovensko svoji republiku samostatnou, ať mají Češi samostatnou republiku, nikdo nemůže nikomu nic vyčítat. Prostě jako to bývávalo, že tam se dávají peníze a tam se nedávají a ten má víc a ten má míň. Takhle mají prostě každý svoje. A hlavně to, že ta jazyková bariéra je prostě minimální. Pro nás starší určitě, pro ty mladší už je to trošku komplikovanější, ty už si trošičku asi přestávají tak úplně rozumět, jako si třeba rozumíme my jazykově, ale jsem přesvědčen, že tehdy teda, byť to bylo nečekané, byť to bylo rychlé, byť to bylo bez jakéhokoliv referenda, vlastně na základě politické dohody vedení Slovenské republiky a České republiky, tak si myslím, že ve finále to opravdu po těch letech pomohlo k našim vzájemným vztahům. Tomáš, keď to takto hovoríš, tak ja s tebou musím súhlasiť, pretože ešte za federálu sme išli vlakom do Kromnežíže a vôbec sme to nevnímali tak, že toto sú už Čechy. Proste áno. Si v Kromnežíži a dobre, si v Břeclavi, si v Plzni a dobre, to je proste hovoria po česky, ale to je celý rozdiel, hej, čiže sme to vnímali, že to je proste tá istá zem, hej, súčasťou toho nášho štátu. Aj keď počas federálu, ja som bol vtedy na strednej škole a ja som bol tvrdý zástanca vlastne samostatného Slovenska a v pomočkovej vojne sme si to dávali vyžrať navzájom. Ja som to tu aj hovoril, že profesori, čo boli federalisti, tak nás, nacionalistov slovenských, proste likvidovali. Proste ty, keď si aj mohol byť napríklad z matiky alebo zo strojárstva, aký chcel si byť dobrý, najlepšia známka trojka, lebo proste učiteľ federalista, ty si bol nacionalista. Naopak, mali sme, ja neviem, dejepisára nacionalistu a federalista mohol vedieť všetko a najlepšia známka trojka proste. Čiže to tam akože tvrdo fungovalo a podľa toho, kto mal akú známku z ktorého predmetu, tak aj na vysvedčení bolo vidno, či si nacionalista alebo federál, hej. Takže to fungovalo, tá pomočková vojna sa niekedy aj do takej tej fyzickej dostala v triede a tak. Ale nie sú to aj dobré, aj zlé veci. Zlé boli tie, že vlastne mali sme tretiu najsilnejšiu armádu na svete vtedy a tak ďalej, hej. Teraz sme vlastne na smiech, aj my, aj Česi sme na smiech. Mali sme export, mali sme priemysel, mali sme všetko. Zbrojní průmysl. No ale zase to nám Havel pomohol navzájom všetkým. Áno. Ale čo som chcel povedať, tak toto, čo ty si povedal, ten pohľad je veľmi dôležitý, lebo teraz podľa mňa medzi Slovákmi a Čechmi sú veľmi dobré vzťahy. Určite. A možno keby sme boli na silu jeden štát stále, tak nebudú tak dobrí. Teraz ťa tu nezavolám, že Tomáš, priateľ z Prahy, ale ten zase to je Pražák. Keď to musí tak povedať, chápeš? Že proste, že bola by tam stále to, že vy ste nám proste dávali menej peňazí z toho federálneho rozpočtu a tak. A pritom po rozdelení sme zistili, že sme si poľnohospodárstvo vedeli zničiť aj úplne sami. Ani Čechov nepotrebuje na to, aby sme si zničili celé hospodárstvo. Rozumieš? Rozumiem. A že národ osprostený médiami si vie zvoliť takých bláznov do vedenia štátu, že nás vedia zotročiť a nepotrebujeme k tomu fakt Čechov nikoho, lebo sa vieme zhumplovať aj sami. A to je to samé jako u nás. My si tam volíme celou dobu prostě ty, jak já říkám, gaunery, kteří myslí buď jenom na sebe, na svoje koryto, anebo jenom na to, jak se zavděčit zase novým vládcům. Před listopadem 89 jsme se chtěli za každou cenu zavděčit Sovětskému svazu, Varšavské smlouvě. Dneska za každou cenu se musíme zavděčit Bruselu, Americe. My jsme propásli, jako teď mluvím jenom jako Česká republika a myslím, že vás se to asi bude týkat taky, takovou tu historickou šanci být sami sebou. Vybojovat si prostě ty svoje práva, tu nezávislost, postupovat stejně razantně jako Polsko, když si vybudovávalo svoji pozici při sjednocení
sjednocení Německa, tak prostě my jako Česká republika jsme toto propásli. A hned jsme se z jedné, jak já říkám, ryti vrhli hned do druhé. A to je prostě špatně. Takže my dneska jsme v absolutním vleku, to máme společný, ale tím jsem jenom odbočil od toho, že chci říct, že skutečně si myslím, že pokud bychom zůstali jeden stát na sílu Československo, tak by ty vztahy nebyly takové, jak já říkám, dobré, přátelské, jako jsou dnes. Já si myslím, že tím jsme si našli k sobě daleko bližší cestu, než kdyby jsme opravdu byli jeden stát. Ja len tak na okraj k tejto téme, lebo ja až tak veľa o nej neviem, ale ja mám takú otázku na vás. Ty máš 22 rokov, čo ty chceš o tom hovoriť? Ďakujem. Ja by som sa vás chcela spýtať, myslíte si, že kebyže sme spojení Československo, tak ako sme boli niekedy Československá republika, že by sme teda neinklinovali k Amerike? Že by sme teraz neboli ovládaní, že by sme ako keby boli viac slobodnejší, že či by sme viac držali pokope a tým pádom by nás vlastne nemohli tak ovládať. No. Tomáš, ty si vravel, že Poľsko, že ako si vybojovalo nejaké svoje postavenie. Ale pozrieme sa na tie krajiny, ktoré si naozaj to postavenie vybojovali, napríklad ty hovoríš to Poľsko, alebo teda Chorvátsko napríklad, hej? A oni si to ako keby národnostne vybojovali, že tí Poliaci sú hrdí, držia spolu aj tí Chorváti, hej? Ale Poliaci sú úplne v americkom vleku. Poľsko je jediná krajina na svete, ktorá platí Američanom za vojenskú prítomnosť vojsk USA na území ich krajiny. Poľsko je jediná krajina na svete, to málo kto vie. A preto, keď aj tí chlapci, čo nás odišli, tak vlastne veľmi úzko oni spolupracujú s Poliakmi na tej politike toho trojmoria, tak to musí každý chápať, že sú proste vo vleku amerických záujmov a že slúžia proste Američanom, lebo Poľsko je dnes symbolom americkej štetky, keď to tak musím povedať, v Európe, hej? A Chorváti, tí donedávna boli strašne hrdí všetko, ale Chorváti už tiež, Únia, euro katastrofa. Ano. No je to tak, no já nevím, jestli by ta naše pozice byla, kdyby jsme byli společný stát, jestli by jsme byli silnější. Ono to je také od toho, koho máš v čele toho státu. A pokud tam máš politiky, kterým skutečně nezáleží na svobodě, suverenitě, ale na tom jenom, jak se zavděčit moci pánům a globalistům a strůjcům toho nového světového řádu, no tak potom samozřejmě ta pozice toho státu, byť je sebevětší, tak je stejně ve finále prostě podřadná, i kdyby to byl malý stát, ale hrdý, suverénní, tak potom to je o těch lidech, které si prostě zvolíme do toho vedení státu. Inak, Ačka, ja musím povedať, že si ma totálne prekvapila touto otázkou, lebo v mojom okruhu je tiež veľa ľudí, aj kadejakých, čo boli v Matici, čo boli aj vo funkciách a tak, a ktorí rozmýšľajú nad tým, aké by to bolo, keby sme sa teraz opäť zjednotili, že Československo, že proste boli sme dominantní v rámci Európy, aj keď bol ten východný blok, tak proste Československo dačo znamenalo. A fakt, teraz si ma úplne dala na lopatky, lebo ako to odhadnú, že či by sme boli slobodnejší, alebo či by sme ešte viac boli niekomu sa vtírať, napríklad Nemcom, hej, alebo prostě to je ťažko. To je těžko říct, jako každopádně jako dneska už ta cesta prostě jakoby jednotného státu je nereálná samozřejmě. To není možné už tu cestu prostě dát do jednoho státu, to je určitě cesta, která by byla špatná, protože jak já říkám, dneska ty vztahy a prostě je to i důkaz toho, že tady sedíme, já jsem vždycky přijedu rád na Slovensko, protože se tady cítím prostě fakt jak doma. Hlavně u nás v rádiu to treba povedať. Samozřejmě v rádiu s přáteli z ľudové strany Naše Slovensko, prostě to je úplně fantastická atmosféra, takže to je nenahraditelný pocit a skutečně, jak já říkám, ta cesta prostě Čechů a Slováků je bližší a nemusí být společný stát. Jasné. Stačí, když máme k sobě takhle blízko. Tomáš, ďakujeme za také význanie, ale predsa len vieš, dneska je tá moda takého toho šovinizmu. Všetky krajiny, ktoré rozprávajú Európskej únie, ako bojujú proti nacizmu, podporujú nacizmus na Ukrajine a pritom sú plány o tom, ako tú Ukrajinu idú roztrhať, čo si zoberie Poľsko, čo si zoberie Maďarsko a tak ďalej. Čiže keď teraz zakonšpirujeme trošku na takú šovinistickú tému, že vlastne keď sa bude obnovovať Veľká Morava,
Tak ste pripravení sa pridať, hej? Ne, skutečně. Já myslím, že taková konspirace teďko asi nebude tak aktuální, ale jak já říkám, je to fajn, že prostě si takhle rozumíme a že máme k sobě opravdu blíž, než kdyby jsme byli ve společném státě. Určitě. Jako to si prostě, a to říkám jako člověk, který skutečně litoval rozdělení Československa. A vnímal jsem jako sám sebe tehdy, jak já říkám, mladý hoch ještě po vojně, jako člověka, který je zastáncem toho společného státu. Jo? Ale prostě postupem času skutečně, když si to vezmeš, jak to probíhalo, co všechno, tak prostě přeju Slovenské republice, aby byla suverénní, svobodná, aby byla bez těch globalistů, nadnárodních struktur, stejně tak, jako to přeju České republice, a pokud bude svobodné Slovensko, bude svobodná i Česká republika. To máš super, ale ešte na záver teda im poviem jednu vec, čo všetci, ktorí majú v hlave mozog a nemajú v hlave iba obraz z Markízy, z Jojky a tak, vám závidia Česku, čo na Slovensku sme si nedokázali ubrániť, je to, že vy ste si podržali českou korunu. Je to, já bych řekl, jedno z mála plusů, které máme zatím v České republice, byť se neustále, a to vláda Petra Fialy o tom hovoří také, že musíme přijmout euro, že musíme prostě do tohoto společného ranku měnového vstoupit. Nicméně je to dneska tak v rámci té ekonomiky tak složitý proces, že oni samozřejmě z těch politických důvodů zatím do toho nechtějí jít, jak já říkám, natvrdo, protože vědí, že by kromě těch problémů s energiemi, prostě ceny bytů, nájmu, potravin, že by to znamenalo další razantní zvýšení cen. Takže to oni zatím nechtějí samozřejmě riskovat, že toto by bylo, ale obávám se, že nechtějí se tohoto cíle také vzdát. To si myslím, to zatím můžeme být rádi, že korunu máme, určitě, ale skutečně pokud vidím ten trend a vidím tu výchovu těch mladých lidí, té mladé generaci sfanatizované, probruselské, jak probíhá, tak podle mě do 10 let se může klidně stát, že to euro v České republice bude zavedeno. No Tomáš, dúfam, že nemáš pravdu, lebo ja dúfam zase, že do 10 rokov sa Európska únia rozpadne aj sama. Jakože... Bylo by to samozřejmě, já nejsem teda optimista, že by to bylo do 10 let, ale myslím si, že je neudržitelný ten stav, který je, a samozřejmě před rokem 89 jsme si mysleli také, že komunisté budou na věky, že tady budou vládnout prostě další a další desetiletí, a vlastně celé se to pak zhroutilo jako ten domeček z karet, jako když se do toho cvrnklo. Takže ono se to klidně může stát s tou Evropskou unii, jak říkáš. Tam stačí nějaký jeden spouštěcí mechanismus, prostě kdy skutečně, až přijde opravdová krize, protože pořád máš pocit, že lidé se mají, aspoň u nás v České republice, pořád dobře. Řeší se ceny energií, potravin, ale pořád vidíš plné nákupní vozíky, pořád vidíš lidi v nákupních centrech, jak spokojeně sedí, popíjejí kafe, takže pořád ještě ta krize nedorazila toho rázu taková, aby to skutečně znamenalo radikální odpor vůči politickému systému, který nás zavedl do bruselského područí a který nás vede dál a dál do toho pádu na té propasti. Takže já si myslím, že kdyby se opravdu zvednul ten odpor, tak pak se může stát to, co říkáš, že se to zhroutí velice rychle. V každom prípade, Tomáš, ja ti prajem, aby si mal veľa síl v Českej republike bojovať za udržanie tej českej koruny. Děkuji. Pretože to je taký posledný zvyšok vašej suverenity. To my už nemáme. Vy ste ešte aspoň trošku suverení. A pre tých Čechov, ktorí by nebodaj naozaj chceli to euro, tak odporúčam výlet do Chorvátska, kde Chorváti dnes plačú, búchajú si hlavu o stenu a vravia my otroci, vieš, lebo po chorvátsky otrok je dieťa, čiže proste, že boli sprostí ako malé deti, akože úplne tí najmenšie, že nepoučení, nie že sprostí, hlúpi, naivní, nepoučení, keď uverili tej rozprávke o tom, že keď dostanú euro, ako sa im to zlepší, lebo idú od 10 kurvom. No, to je pravda, no. Ja sa na toto ešte spýtam, ty si povedal, že v priebehu 10 rokov, a mňa si prekvapil s tým vekom, lebo ja som si myslel, s tým časovým obdobím, lebo ja si myslím, že pri tej vláde, ktorá tam teraz nastupuje, aj to všetko, tak to bude podľa mňa skôr, budete donútení prijať to euro.
No, samozřejmě je tam řada faktorů, protože já říkám, že to dneska je ta vláda bržděna těmi problémy, které jsou, protože ty ceny energií vyskočily prostě na neskutečné výše energie, plyn, bydlení, potraviny a ono samozřejmě ta vláda si je toho vědoma. A teď je otázka, zdali se podaří to stabilizovat, takže to klesne, pak třeba mají odrazový můstek na to, aby to zkusili znova zavést to euro, nebo pokusili se o to, ale v té situaci, v které jsme my v České republice, tak si myslím, že ta vláda zatím to riskovat nebude. Třeba po dalším volebním období už to přijde, že to budou chtít prosadit natvrdo. No ale tie kroky to máš robia, však samozřejmě, ano. Postrehol som správu, že prijali novelu zákona o účtovníctve, kde české firmy, ktoré vyvážajú, ktoré exportujú, môžu celý rok aj vnútorné pohyby ekonomické účtovať v eurách. Čiže to je ne, to jsou další kroky samozřejmě tak, aby jsme byli zavázaní té společné měně, aby jsme se vlastně tam přibližovali krůček po krůčku, ale jestli to padne to rozhodnutí teď v tomto volebním období si nemyslím. Ale vieš, Tomáš, oni tým sledujú to, že potom povedia, ale veď pozrite sa, 30% firiem už aj tak účtuje v eurách. Tak už môžeme všichni, samozrejme. No, čiže držíme palce, nech si Českú korunu udržíte. Ďakujem. A proste nech ste, lebo stále, vieš Tomáš, stále ste takým príkladom, že v tých Čechách majú tú korunu, majú sa ekonomicky lepšie ako my a dokázali si to udržať a funguje to. Lebo dneska tí fanatici, dneska tí mladí, progresívni profesori na ekonomických fakultách hovoria, že proste krajiny, čo nemajú euro, to sú zaostalé, rozvojové, neviem čo. A vždy sa niekto prihlási a povie, a Česká republika? No tak viete, Česká republika je výnimka z pravidla. No to je takový jenom malinký ostrov. Dobre, takže máme federál za nami úspešné. Tešíme sa, že máme takého vzácneho hostia v dobrej nálade a že sme vlastne aj osobní priatelia a že proste to je paráda. Aj mnohokrát, keď som bol u vás pri akékoľvek príležitosti, tak naozaj je to či Slovensko, či Čechy. Ne, tak to je, říkám, to je, máme k sobě prostě nejblíž, to tak je a já myslím, že na tom se nic měnit nebude. Výborně, těšíme se. A budete ku nám cestovat do Tatier? Hej. Dobre, hej. Vieš, dievča z Nových Zámkov ti povie, ku nám do Tatier. Dobre, a poďme teraz na tú tému, ktorá ľudí zaujíma najviac, kvôli ktorej som vlastne aj ja vymyslel túto reláciu dneska, lebo ma to zaujalo. Poviem pravdu, zaujalo ma to vtedy, keď som videl video, neviem, či si mi ho ty neposielal, alebo niekto mi ho posielal, o tej demonštrácii toho generála Pavla, kde som nevidel vlastne žiadnu českú vlajku, videl som len vlajky NATO. Ja som videl vlajky NATO, čo NATO je pre mňa úhlavný nepriateľ slobody. A hovorím si, že poďme sa o tom porozprávať s ľuďmi, ktorí žijú, rozumejú, vidia, cítia. Nebudeme tu o nich bez nich rozprávať, preto Tomáš, som veľmi rád, že si prišiel. Zostručníme to. Prvé kolo prezidentských volieb vygenerovalo dvoch hlavných kandidátov, Babiša a Pavla. Tí všetci ostatní, ktorí do druhého kola neprešli, tí sú už proste minulosť, nemá zmysel vôbec sa tu nimi zaoberať, stráca čas. Poď nám povedať tvoj názor na to, že čo je zač generál Peter Pavel, čo je zač Andrej Babiš, aké sú ich vlastnosti, aké sú ich charakteristiky, ako to ty hodnotíš a vlastně, čo s tím druhým kolem v České republiky? No já musím říct, že dneska jsme v situaci, že ať to dopadne tak či tak vlastně 100% vítězem českých prezidentských voleb je Komunistická strana Československa. To je prostě fakt, protože oba dva kandidáti, kteří se dostali do finále, Andrej Babiš nebo Petr Pavel, jsou spojeni s předlistopadovou KSČ. To tak je. Petr Pavel, dlouholetý příslušník armády Československé republiky, školený potom na nejlepších školách, tak aby působil jako rozvědčík, aby působil prostě jako špion, že a získával informace v nepřátelské území západních států Evropy. Andrej Babiš, jeho angažmá v tajné policii StB, prostě to je také dostatečně známé. Takže dneska jsme v situaci, že 33 let po listopadu 1989 vybíráme z těchto dvou lidí.
Já musím říct... Stálé struktury. Jo, já musím říct, že já už jsem před takovým rokem a půl, 2 roky typoval, že ve finále prezidentských voleb budou tito dva pánové. Protože Andrej Babiš, to jsem typoval zcela jasně jakoby tehdejšího premiéra, člověka, který prostě je v politice od roku 2011, kdy zarožil to hnutí ANO. Od roku 2013 byl vlastně ministrem financí v první Sobotkově vládě, poté se stal premiérem, dokázal vlastně, když to řeknu, vymazat voliče komunistů a socialistů, protože dneska ti, co volili komunisty nebo socialisty, tak volí paradoxně Andreje Babiše, miliardáře, který začínal jako s pravicovou politikou a člověka, který se definoval jako pravicový politik, tak dneska on je hlavní tváří vlastně skupin lidí, kteří prostě jsou seniori, sociálně slabí, prostě kteří volili vždycky tyto dvě strany, které se nakonec ani do parlamentu nedostaly v České republice v minulých volbách. Takže skutečně je to zvláštní a já už jsem typoval, že právě Petr Pavel bude jeho soupeřem před takovým rokem a půl, 2, protože se najednou, on jak skončil v tom vedení toho vojenského výboru NATO, vlastně začaly se objevovat jeho rozhovory v médiích. Jeho začali strašně tlačit. Začali se prostě najednou se začalo mluvit o tom, zvažujete, jestli byste nechtěl kandidovat na prezidenta, až budou prezidentské volby. A pomaličku se to vlastně takto dostávalo do podvědomí. Takže mě nepřekvapuje, že právě tito dva jsou ve finále. On vlastně, Petr Pavel, původně nebyl ani kandidátem vládní koalice současné České republiky, protože vládní koalice ODS, TOP 09 hlavně, lidovci a STAN, tak ti nepovažovali Petra Pavla za ideálního kandidáta právě kvůli té jeho komunistické minulosti, protože se vůči němu někteří dost razantně vymezovali, že to není dobré, aby tam zase po více než 33 letech od roku 89 seděl člověk s komunistickou minulostí. Ale tím, jak on se sbíral prostě ty podpisy, měl na to určitě placené lidi, víme, jak to funguje, protože bez toho nemůžeš prostě ten 50 000 počet lidí se sbírat. Na to musíš mít štáby, na to musíš mít prostě finance. Najednou se mu začaly objevovat sponzoři, milionové částky. Takže samozřejmě on se sbíral zhruba asi 80 000 podpisů. Pre ľudí, aby boli v obraze, 1 000 000 českých korún je 40 000 eur však. Tak to okolo 4 do 3. Zhruba. Takže on vlastně se sbíral ten dostatečný počet podpisů pod tu petici lidí, kteří ho podporují, aby kandidoval. No a samozřejmě vláda nedokázala vygenerovat svého kandidáta, neměli žádného vlastně, kterého by mohli vlastně protlačit, tak začali podporovat ve finále teďkon toho generála Pavla. A trošku si ho jako přivlastnili jako svého kandidáta. Tam to na chvíli vypadalo, objevila se vlastně u nás, my jsme tomu říkali kopie slovenské prezidentky Čaputové Danuše Nerudová, bývalá rektorka Mendelovy univerzity v Brně, která samozřejmě vstoupila do té politiky, žena, pohledná, blondýnka, no prostě, jak já říkám, z ničeho nic, nikdo ji neznal, najednou vylétla, začalo se o ní mluvit, začalo se o ní vlastně povídat jako o té naději na změnu té politiky a politického stylu, jenže samozřejmě současně s tím, jak začala být známá, tak začaly na ní i vyplavávat takové ty kauzy z doby, kdy ona vedla tu univerzitu, to znamená, že se tam přidělovaly rychlotituly pro zahraniční studenty, že tam byly různé pochybné práce, které ona sama dohlížela, takže nebylo to úplně tak jako čisté, jak se to tvářilo. Navíc ona byla takovou tou tváří, kdy skutečně marketingově opakovala ty naučené v Práze o té svobodě, demokracii a polepšeme se a buďme hodní na sebe. Prostě to, co vy jste tady zažívali, když najednou vytáhli od někud ze skládky Čaputovou a brali jako tu krásnou změnu, že jo, té slovenské politiky. Takže nakonec pochopili, že
Nerudová, kdyby se dostala do druhého kola s Babišem, tak by neměla absolutní šanci. Tudíž nakonec tedy ta strategie i v těch médiích vyzněla tak, že se naplno začal tlačit Petr Pavel. Dopadlo to tak, že tedy Petr Pavel vyhrál první kolo prezidentských voleb po nějaké 4/10 před Andrejem Babišem. Já musím říci, že pro Andreje Babiše to musel být jako vynikající výsledek, protože on získal skoro 2 miliony voličů, víc než hnutí ANO v parlamentních volbách, takže já myslím, že on v tomto směru musel být spokojen. A teď samozřejmě se hraje o to, kdo tedy v tom druhém kole v pátek a v sobotu, které se u nás koná, usedne do toho prezidentského křesla. Tomáš, kým trošku prejdeme k jednotlivým tým kandidátom, ja musím povedať, že mňa pre nich až tak nevyrušuje ako najhlavnejší dôvod tá komunistická minulosť, ale skôr tá súčasnosť, že komu slúžia a ako sa vlastne stávajú k zásadným otázkam, pretože to, že bol niekto niekedy komunista, to neznamená, že musí byť zlý človek, alebo že nemá srdce na pravom mieste. Čiže to mňa až tak nevyrušuje. Mňa vyrušuje to, že čomu sa upísali, ale keď ty si teraz hovoril o tom Pavlovi, tak mňa zaujala jedna vec. Si vravel, že on je teda, aj sa tu píše o ňom, že on bol teda ten špión určený pre nasadenie v štátoch NATO a tak ďalej. Čo keď ten Pavel to má vlastne len všetko premakané, že on vlastne sa chce z pozície prezidenta ešte viac infiltrovať, rozumieš, ako ten špión v zemích NATO, aby potom to spravil v prospech Českej republiky. Zajímavá otázka. Zajímavá otázka, já myslím, že toho se asi nedočkáme, Mariane, to asi ne. Ale jak říkáš, není až tak překážkou ta minulost, ale ta současnost. A u mě jako pro člověka prostě bylo nepředstavitelné třeba, abych v prvním kole podpořil Andreje Babiše z toho důvodu, že já mám ještě v živé paměti prostě to, co se... Jasné, ale prepáč, vráťme sa čisto, poďme posudzovať druhé kolo. Neriešme prvé kolo, to už bolo, poďme riešiť druhé kolo. No, jo, ale já říkám, že teď já vlastně jsem nemohl a nemůžu podpořit člověka, který prosazoval segregaci lidí, který byl absolutně ve vleku covidismu a za jeho vlády se děly šílenosti. Čiže povedzme to tak, aby tomu tí naši slovenskí poslucháči rozumeli, totálne presadzoval covid opatrenia. Přesně tak. Čiže vlastně vláda... To, co vy jste zažívali tady, nemohl si cestovat z okresu do okresu. Pokud si neměl očkování, nemohl si navštívit restauraci, kavárnu, zajít si do fitka a byť si byl zdravý člověk, nemohl si prostě nic, byl si člověkem druhé kategorie. A tvárou tejto segregácie a hlavným motorom bol Andrej Babiš. Ano. On dneska sice tvrdí, že tak činil pouze na doporučení odborníků, že oni mu říkali, že je potřeba tohle udělat. A o toho tam byl ministr zdravotnictví a byl tam vedoucí tamtoho a tamtoho. To není přece pravda. Jednou si premiér, jednou máš odpovědnost za národ a ty neseš tu hlavní odpovědnost za to, jakým směrem se bude země vyvíjet a jaká opatření prostě jsou přijata. To je takové to, já tam minister zdravotnictví a já vůbec... Hlavní hygienik a já vůbec nevěděl, jako co. No to přece není argument. Tak jako to prostě takhle postupovat nelze. Ja keď sa tu počúvam, tak ja mám déjà vu, pretože toto isté bolo u nás po prezidentských voľbách Šefčoviča, Čaputova. Proste to isté, nebolo z nich výberu a v Čechách tak isté. Dajme si prestávku. Pustíme trošku kyslíku a po prestávke sa poďme veľmi jasne, stručne rozprávať, kto je Babiš, kto je Pavel v druhom kole prezidentských volieb. Určite. Tešíme sa na vás po prestávke, priatelia. Počúvate Rádio Kompas. S nami viete, odkiaľ fúka vietor. Počúvate Rádio Kompas. Vieme, kde je sever. Vítajte teda naspäť v éteri s Rádiom Kompas, s Tomášom Valdasom a Aďou Hudecovou. A teraz taká zaujímavá informácia, že máme veľa našich spoluobčanov, že počúva naše rádio, ja sa z toho teším, nám záleží na každom jednom človeku, aby si rozširoval tie obzory. Ale to som povedal ešte to, že aj my nielen, že vieme, kde je sever, my aj vieme, kde je bylina.
Tomáš, ty si tam poslanec. Jsem tam zastupitel, ano, zastupitel. Po našom poslanec. Ano. A ty tam máš aj kolegu, Láďu. Láďa Mrvík, můj kolega, který se dostal do zastupitelstva se mnou, takže ho zdravíme. On je tvým velkým fanouškem, takže samozřejmě bude rád, když ho takhle pozdravíš. Takže Láďo, týmto ťa pozdravujeme z Rádia Kompas a možno niekedy v rámci delegácie z Českej republiky, Tomáš, môžete prísť obidvaja a hodíme tu nejakú tému, reláciu, že jak to vypadá v Bíline. Láďo, nazdar. Dobre, ale čo? Dobre, takže poďme teraz na to, kto je Babiš, kto je Pavel a čo vlastne, musíme to povedať tak, ako to je, čo vlastne reálne hrozí Českej republike, keď jeden alebo druhý sa stanú prezidentami, pretože to je skutočne, priatelia, to je voľba ako medzi Čaputovou a Šefčovičom, že jednoducho Smer ukázal svoju pravú tvár, keď tam dal toho Šefčoviča, že vlastne keby dneska namiesto Čaputovej bol Šefčovič, tak môžeme len hádať, či by to nebolo ešte horšie. No. Takže vlastne, čo podľa teba prinesie ako prezident Babiš a čo podľa teba prinesie ako prezident Pavel? No, já si myslím, že pokud by se stal prezidentem Andrej Babiš, tak samozřejmě nebyla by tak rychlá podle mě cesta do další a větší podřízenosti Bruselu a Washingtonu, nebo spíš Washingtonu hlavně, protože my už dneska v té podřízenosti Bruselu jsme, si myslím, na 95% a zbývají nám malinké kompetence, které ještě máme jako národní stát. Nicméně hlavně by se asi zpomalila třeba cesta té větší závislosti a většího zapojení třeba českých vojáků do těch vojenských operací. To si myslím, že by na Ukrajině. To si myslím, že by Andrej Babiš toto nepodporoval, i když se tak vyjadřoval, teď se třeba vyjádřil, to je přesně ale typický Babiš. On se třeba vyjádří, že by neposlal české vojáky na pomoc Polsku nebo pobaltským zemím, řekl to v předvolební debatě, která byla na České televizi. Nicméně okamžitě, jakmile se začalo kolem toho rojení a jak to tedy myslel a proč teda nepomáhá, když máme závazky a to média okamžitě spustila palbu, tak Andrej Babiš zase jako se okamžitě zase oklepe a řekne, no ale já jsem to tak nemyslel, já jsem to myslel trošku úplně jinak a tohleto, takže lavírování. To je takové to místo, aby řekl, ne, já na tom trvám, prostě žádné české vojáky nikam posílat nebudu, tečka. Ať se vám to líbí nebo ne. To vlastne Babiš je ako presne ako slovenský Fico, čiže vlastne to český Fico, lebo Fico povie aj teraz, mal nedávno vyjadrenie, on nesúhlasí s tými nezmyselnosťami, čo sa dejú v Bruseli a bruselskí politici otrhnutí od reality, ale každé druhé verejné vyhlásenie a každý verejný meeting začne tým, strana Smer je pevne ukotvená v členstve v Európskej únii a NATO. A to je přesně ono, takže vlastně Andrej Babiš na jednu stranu ti řekne toto a hned, aby druhý den korigoval to svoje vyhlášení a hned, aby jako říkal, no ale já jsem to tak jako nemyslel a vy jste to špatně pochopili a vy jste to vytrhli z kontextu a tak podobně. Áno, čiže keď ako prezident pošle potom vojakov na Ukrajinu, tak zase ľuďom povie, vy jste moc pochopili. No, vy jste to pochopili, musíme jim pomáhat, jsme v rámci našich závazků NATO a podobně, takže samozřejmě to je právě celý Babiš. On nedokáže mít pevný názor, on se sice charakterizoval nebo stylizoval do té pozice toho národního politika, ale byl to Babiš, který přivedl za Českou republiku do vedení Evropské komise Věru Jourovou, což je dneska místopředsedkyně Evropské komise a to je jedna z největších zastánců cenzury na sociálních sítích, omezování svobody slova a tak dále. Takže to je jeho produkt, tato žena, která je dneska ve vedení Evropské komise a nehledě na to, že Babiš by se rád třeba stylizoval do národního politika, ochránce českých národních zájmů, ale on nikdy nemůže v té pozici být ve skutečnosti, protože on, jelikož má spoustu firem vázaných na podnikání v evropských zemích, v zemích Evropské unie, je vázaný na dotace z Evropské unie, on nikdy nepůjde proti svým chlebodárcům. Logicky. Inak Tomáš, to je pre mňa doteraz nepochopiteľná tragédia, ako si český národ mohol najprv do vlády, potom za premiéra a teraz za možno prezidenta vybrať
slovenského oligarchu. A najhoršie na tom je to, že to vôbec žiadna morálka už, veď prezidentská funkcia je čestná funkcia, nie? Berieme to tak, že no, máš aj kompetencie výkonné. No, u nás má nejaké kompetence. Hej. Vy máte silnejší prezidentský mandát. Ale ide o to, že on má vôbec za sebou okolo 15 kauz. Takže ako takýto vôbec človek môže kandidovať na pozíciu prezidenta? Ale hlavne, ak je niekto predstaviteľ totálneho konzorcia podnikateľského, tak to je holdingu, tak nemôže byť proste nad vecou, pretože vždy bude hľadiť na tie svoje ekonomické záujmy. Vždy bude, vidíme to, presne. Tomáš, vidíme to u nás na Slovensku v osobe Borisa Kollára, ktorý proste nemal vôbec škrupule a kvôli tomu, aby jeho vleky mali lepšiu sezónu, tak znižovali 10% DPH na lyžiarske vleky, to prostě celé Slovensko vidělo, ale sa tváří, že sa nič neděje. To je to samé, jako když říká, že Boris Kollár, on se vlastně stylizuje do pozice kamaráda Marine Le Pen a já nevím dalších a dalších politiků. Přitom, jak říkáš, to není vůbec člověk, který by měl na zřeteli slovenské národní zájmy. To prostě to je, a to je přesně u nás, jako Andrej Babiš. Andrej Babiš prostě člověk, který má obrovské množství firem, obrovské množství financí, které zaměstnanců a podobně, no tak ten člověk především hledí na ty svoje firmy, na to, aby měl zakázky, aby měl dotace, aby mu to plynulo prostě z toho evropského měšce. Ten nebude hájit zájmy české, ale hlavně svoje. Hovorí sa, že do politiky mal ísť človek, ktorý je už akože zahojený, má nejaký majetok a tak, že aby nemusel kradnúť, ale moje skúsenosti sú, že práve tí, ktorí tam idú v nejakom postavení s nejakým majetkom, ano. A tak tí tam idú s tým, že chcú mať 10-krát toľko. Ano. Že chcú mať 10-krát toľko a že proste veľká kopa pýta ešte viac. Přesně a že jednoducho oni nemajú mieru. Že proste keď príde skromný človek, tak prilepší si, pomôže si a tak, ale keď tam príde podnikateľ alebo nejaký mecenáš, tak chce mať všetko. Jo, určite. Najhoršie na tom je to, že cez tie firmy ho môžu podnikať, čiže viac je vydierateľný ako taký človek, ktorý nič... Vydierať, hej, že ho môžu vydierať. Určite. Ja ešte k tomu Babišovi, my sme sa včera s kamoškou kolegyňou bavili o tom, že sme rozmýšľali, že kto je náš najobľúbenejší politik slovenský, tak je to Babiš, lebo kradne v zahraničí. A škoda, že z tých peňazí to na Slovensku asi nemá veľa, lebo vlastne tie dane, on mal tiež jeden problém, že mal v nejakom daňovom raji tiež dačo. Taky se před parlamentními volbami ano, se to objevilo a že má něco ve Francii, že koupil nějaký zámeček a tak dále. Víš co, jako mě by celkem nevadilo, když si někdo vydělá peníze a koupí si, co chce, koupí si třeba, já nevím, 5 domů a 10 domů, tak ať si to koupí. Jasně. To je celkem jeho věc. Když se na to vydělal poctivě, podnikáním, je ten člověk chytrý, úspěšný, podniká, proč ne? Ale určitě mi vadí to, aby člověk, který prostě za prvé v 90. letech přišel k tomu majetku velice pochybným způsobem, o tom se také docela vedly dalekosáhlé analýzy, že vlastně on, jak se stal vlastně majitelem toho Agrofertu a vůbec toho konzorcia těch firem, takže to bylo taky velmi díky těm svým kontaktům právě STB a těch všech možných těch kamarádů, takže to mě vadí a vadí mi to, když prostě člověk, který bere na prvním místě svoje zájmy a zájmy těch svých dotací a těch firem, tak prostě ten člověk nemůže být dobrým českým prezidentem. To prostě, pokud by to byl člověk, který je od toho oproštěn, má jenom pouze vizi, že chce Českou republiku někam vést, ale neměl by mít samozřejmě bokem okamžitě miliardové firmy a miliardové příjmy. To prostě nejde k sobě. Tomáš, ja by som mu to ale vedel za jedné podmienky odpustiť, keby v čase, keď sa na ňo upierali pohľady všetkých Čechov, to znamená, keď bol premiérom, keby vtedy buchol po stole a povedal, v Česku žiadny COVID nebude. Nech si celý svet tancuje ako chce, my máme slobodu, tu žiadny COVID nebude. Kto bude chorý, toho budeme liečiť, ale zdraví ľudia nech žijú slobodne. Keby toto spravil, tak nech má aj 100 miliárd a nech si robí, čo chce, ale prostě ukázal by, že má gule a stojí za národ. A jak já říkám, pro mě by byl aspoň volbou, o které bych uvažoval, kdyby přišel teď nyní se 2 věcmi. Za prvé, kdyby se postavil před národ a řekl, já se vám omlouvám za to, co jsem prováděl v době covidu, prostě byla to chyba, prostě bylo to něco špatného, což už bych nechtěl nikdy províst. Prostě sebekritiku, prostě nějakou aspoň. Len by to muselo být upřímné. Ano, samozřejmě, ale musel. A pak
já budu hájit opravdu vaše zájmy a postavím se proti tomu zlu, které přichází ne jako před listopadem 89 z Kremlu, ale vlastně z Bruselu. A já budu hájit vaše zájmy, já budu takový a takový. A pokusil se aspoň nějakým způsobem upřímně se takto postavit a říct, já chci dělat to a to. Ale ten člověk se zaprvé neomluvil za to, co dělal, co prováděl. Prostě pro mě to je nepřekousnutelný. Prostě když jsme to zažívali ty 3 roky, prostě to je něco, s čím já se nemůžu dodnes smířit. Já jsem to také několikrát veřejně avizoval, že pro mě je to prostě nepřekročitelný mezník. Já to nemůžu prostě překousnout. Mnozí vlastenci a lidi z různých stran a spolků vlasteneckých, tak toho Babiše nakonec volí nebo mu dají svůj hlas. A prostě říkají, no, byla to taková doba, byla to chyba, ale prostě bereme ho jako menší zlo než Petra Pavla. Ale tú dobu robili presne tí ľudia. Keby všetci ľudia si povedali, nebudeme sa tu hrať na nejaké opatrenia, nebudeme tu šikanovať ľudí, nebudeme ich tu buzerovať, nebudeme im zo života robiť peklo, tak žiadny COVID ani čekanie na Slovensku není. Jasne. Dobre. Aťka, ty chceš niečo k Babišovi dodať? No, mňa len zaráža to, a ja by som sa asi pri voľbe veľmi rozhodovala o tom, že mení tie názory. Pretože si nestojí za tým slovom a to je dôležité veľmi, lebo ako mu človek môže potom veriť, ako mu národ môže veriť, ako vôbec môže viesť národ, keď si za tým slovom nestojí. Jo, souhlasím, jako samozřejmě Babiš za svoji éru, jak já říkám, 8 let, co je ve 2 vládách, jako ministr financí i jako premiér, tak samozřejmě ty názory změnil několikrát. On není člověkem, který má konzistentní názory, který prostě má pevný názor a ten zatím si jde. To prostě takový člověk to není. Prostě on několikrát udělal různé názorové veletoče v různých případech, takže jak já říkám, dneska je to člověk, který pro mě určitě není člověkem pro prezidentskou volbu. Dobre. A poďme teraz na to, ako Tomáš Vanda charakterizuje generála Petra Pavla. No, já bych jenom začal ještě tím, že u nás se v České republice k osobě Petra Pavla nyní vytvořila taková, jak já říkám, atmosféra 2. listopadu 1989. Petra Pavla dneska ti různí sluníčkáři, havloidi, liptardi, neomarxisté, ti progresivci si ho vzali a vlastně postavili ho jako na úroveň novodobého Václava Havla. Tak to teda na Slovensku nie je, jak to je jaká reklama? Jo, ale to ani neříkám z důvodu reklamy, jasné. Ale z důvodu pochopení té situace, která u nás dneska v České republice je. Koho on vlastně jakoby reprezentuje, kdo za ním stojí. Že umelci, umělecká fronta, prostě všichni Pavel, na billboardech je napsáno Havel, je škrtnutý, je tam P nad tím jako Pavel, že jo. Takže prostě to je dneska úplná fanatizace společnosti ve snaze prostě vytvořit, jakože jsme v situaci, kdy musíme finálně zlomit to zlo, že se posuneme dál, že Česká republika stojí na prahu politické změny k lepšímu, že tam bude ten Petr Pavel a jak to bude krásné všechno a nádherné a sluncem zalité. To je dneska atmosféra v České republice před prezidentskými volbami. Jo, takže Petr Pavel samozřejmě myslím si, že už se pomalu cítí být prezidentem, protože vidí tu atmosféru kolem sebe, vidí plná náměstí, kde tedy nevlají české vlajky, ale vlajky NATO. No to má zaujalo. To je také velice zvláštní, že... Ja teraz sa chcem prihovoriť možno pár Čechom, ktorí nás počúvajú. Bratia Česi, alebo Češi? Češi? Češi, ja som po česky a Česi je po slovensky. Česi. Bratia, Češi je po česky a Česi je po slovensky. Bratia Česi, vy sa proste spamätajte, ako si chcete za prezidenta Českej republiky voliť človeka, na ktorého mítingoch s jeho vedomím nevlajú české vlajky, ale vlajky NATO. To je pre mňa proste úplne, že červená. A paradoxně na našich akcích vlasteneckých, kde vlají české vlajky, teď jsme měli v sobotu demonstraci na Václavském náměstí, kde i přes nepřízeň počasí bylo asi 2000 lidí,
a tam vidíš les českých vlajek, národní vlajky a prostě opravdu pěkné, tak nás označují za kolaboranty, ruské šváby a Putinovi děvky a já nevím co všechno, ale u nás jsou české vlajky na prvním místě. A u těchto lidí, jako je generál Pavel, tak samozřejmě tam jsou vlajky NATO, vlajky Evropské unie, ukrajinské vlajky, ale samozřejmě to jsou ti správní, kteří to myslí dobře s tou naší zemí. Tento Pavel, on má jednu takú oficiálnu fotku, kde v pozadí, on je ešte v uniforme, tak generálskej, a v pozadí za ním je vlajka NATO a je presne tak nasvietená a štilizovaná, že vynikne tam ten centrálny znak, ktorý je vo forme hakového kríža. Ja to stále hovorím, ľudia, pozrite si to, znak NATO je zamaskovaný hákový kríž. A keď tu niekto hovorí o fašizme, o nacizme, tak sa v prvom rade treba pozrieť na NATO, pretože to, čo robí NATO, je pokračovanie nacistickej politiky z druhej svetovej vojny. Takže bohužel dneska jsme opravdu v situaci, nehledě na to, já jsem zapomněl říct, že třeba Petr Pavel se jmenovitě vymezil třeba vůči mně, kdy byly otázky pro všechny prezidentské kandidáty a jednou z otázek bylo, je někdo ve veřejném prostoru osoba, se kterou byste nikdy nejednal, tak on přímo napsal, že nejednal bych s osobami typu Tomáš Vandas. Takže ty nie si osoba, ty si už typ osôb, takže to už je ako vzor muž, viete, že to je už... Takže samozřejmě, když toto řekne vlastně člověk, který chce být prezidentem a říká, já budu prezidentem všech, no tak to je... Len Vandase, tak to prostě je určitý signál. Já mám na ty prezidenty se přiznám smůlu, protože prezident Zeman, ten se vyjadřoval vůči mě také v tomto duchu, že jsem extremista, že spolupracuji s Marianem Kotlebou a LSNS, dokonce to zmínili ve druhém inauguračním projevu, prostě úplně neuvěřitelné věci. No a teď, jestli bude prezidentem zase Petr Pavel, tak to mám zase dalšího prezidenta, který mě prostě nemá rád. Tak vidím, znova sa vraciame k tomu inštitútu tej defenestrácie potom v tej práve. To prostě, takže a teď si prostě skutečně z těchto dvou máš vybrat. Z těchto dvou lidí si máš prostě vybrat, koho by si... A já říkám, to není už otázka, kdo je menší zlo. Protože zlo je pořád zlo. Ať je menší nebo větší, je to zlo. A my jsme stáli před rozhodnutím před těmi Jasne, to aké by si žena mala vybrať, že či už znásilnia traja alebo 5. To prostě to je jako... My jsme před 5 lety měli také dilema, protože víš, jak se, já už jsem to řekl teď, jak se vyjadřoval prezident Zeman vůči nám, vůči LSNS, tobě, ale samozřejmě nakonec jsme ho podpořili jako to menší, když to řeknu zlo, protože proti němu stál skutečný bruselský prostě člověk, bruselský fanatista, profesor Drahoš. Takže tam ta volba byla o něco jednodušší. To, co se potom zase za těch 5 let... Ale prepáč, ale však Zeman, lebo Zeman bol aj na Slovensku vnímaný, že on je vlastne akoby národný prezident. Ano. Ja hovorím, ale veď ľudia, veď sa spamätajte, veď sa pozrite na to, kto je Zeman. A za posledné roky sa to krásne ukázalo. Tam se to ukázalo na COVID, povinné očkování. Vojna v Ukrajine, všetky tieto veci. Zeman si išiel, svetovládnu, globalistickou. Protože tím, jak se Zeman stal podruhé prezidentem a věděl, že to je jeho poslední funkční období. Vlastně už lidi nepotřebuje. Už nepotřebují lidi. A už se začal vyjadřovat opravdu tak, jak on chtěl a jak to... No. Už mu to bylo jedno, byl zastáncem povinného očkování na covid, jak říkáš, válka na Ukrajině, podpora, prostě všechno zbraní a tak dále. Takže to nebyl ten Zeman, za kterého on se vydával předtím, protože Zeman byl vždycky, když se podíváš na jeho dráhu, oportunista. On byl vždy, prostě kam se to šustlo, kam vítr, tam prostě plášť. On to dokázal přizpůsobit. Takže on dneska už se přestal skrývat, už ty názory, prostě už je mu to jedno a teď se to v plné nahotě ukázalo. Ale to je, Tomáš, to je všetko preto a všetko je následok toho, keď si ľudia volia do čelných funkcií svojich štátov ľudí, ktorí nepochádzajú z ich národa. To je proste, volíte si cudzincov za svojich prezidentov, za svojich premiérov, tak potom sa nečudujte. A keď sa teraz niekto bude pýtať, že prečo cudzincov, tak začnete rozmýšľať. Takže skutečně ta volba je dneska jako v České republice, jako vy jste měli před těmi, já nevím, 4 lety nebo 3 lety, nebo 4. To byla 2020.
tak kdy jste měli vlastně tu volbu mezi ní a mezi tím Šefčovičem. No, to prostě to je jako, takže u nás jako skutečně je to Moja otázka ešte, ak môžem, koho viac tlačia médiá, lebo ja som pozerala nejaké články. To je naprosto jasný. No, Pavel tam to jede. Ja som Tomáš, ja tak hodnotím, čo pozerám českú tláč a internet, tak 9:1. Pavel... Určitě 100%. Pavel jako, 9, Babiš 1. Víš co, Babiše mohou tlačit média, která on vlastní. Ano. To znamená, on vlastní Mladá fronta, Lidové noviny, Radio Impuls, prostě to jsou média, která on vlastní. No, keď chlapec nemá vplyv Rádiu Kompas, tak vie, že si nešetne. takže, ale jinak ostatní média, to je obrovská masáž a neustále se to zvyšuje teď, jak se ty volby blíží. Čiže aj u vás tie médiá robia tú politiku? Samozřejmě, protože dneska nežijeme v demokracii, dneska žijeme v mediokracii. Takže dneska média ovlivňují vlastně ten chod té společnosti. Média dávají nálepku Kotleba je zlý, Vandas je zlý. To dávají média. No. To nedávají lidé, to dávají média. Lidé se k tomu přizpůsobí. Už len k tomu to ti poviem, že jak som čítala o tom Petrovi Pavlovi niečo, tak vlastne tie médiá v Čechách označujú už zlého Eštebáka a dobrého Eštebáka. Akože je to je naozaj extrémismus. Úplný, oni říkají, že samozřejmě Petr Pavel je sice komunista, nebo bývalý komunistický rozvědčík, školený na špiona, ale on si to odpracoval to svojí prací a činností pro demokracii a v NATO a tak podobně. Aha. Takže on je ten lepší samozřejmě. No a pak je ten zlý estébák, což je Babiš samozřejmě, který si to odpracoval tak, že si pouze prostě budoval svoje firmy a svoje zisky a impérium a miliardy. Takže... Tomáš, u nás sa hovorí na Slovensku, tak aj nahlas, aj potichu, že ak by sa českým prezidentom stal Pavel, takže vlastne Česko sa otvorene angažuje v konflikte na Ukrajine s tým, že je pripravená mobilizácia. Viem, že oni tam menili zákon teraz u vás a že dokonca až 350,000 Čechov, že by mohlo byť povolaných pre službu na Ukrajině, že je to tak, alebo je to reálné, alebo... Takhle, on samozřejmě to Petr Pavel teď jakoby razantně popírá, on říká, že to není pravda, že to jsou výmysly, že to jsou lži a že on samozřejmě není proto, aby se vlastně čeští vojáci napřímo zapojili do toho konfliktu na Ukrajině. Andrej Babiš mu v předvolební debatě oponoval tím, že říkal, vy jste tady ale v březnu tohoto roku nebo loňského roku tweetoval prostě, že jste proto, aby případně čeští vojáci šli pomáhat s humanitárními koridory na Ukrajinu. Což Petr Pavel samozřejmě oponoval tím, že říkal, no ale to jsou humanitární koridory a tak dále, ale pokud je někdo přímo ve válečném konfliktu, není už otázka, jestli buduje humanitární koridory a pomáhá s evakuací civilistů, protože okamžitě v tom daném okamžiku je ve válečném konfliktu a může se stát okamžitě cílem prostě palby z druhé strany. Takže je to zapojení českých vojáků. No, mezi vojákmi sa aj hovorí, že vlastne je úplne jedno, či ťa v prvej línii zastrelia ako vojaka alebo ako zdravotník. Takže... Ja sa vás chcem opýtať, nejde tu o to, že keď vlastne on pošle tých vojakov na tú Ukrajinu bojovať, nie je to vlastní zrada? Nie je to nemôže sa to považovať? Nie, lebo ak to bude na to schválení parlamentu... Tak pokud to parlament schválí, tak samozřejmě se to nedá považovat oficiálně za vlastní zradu. To je prostě posvěcený krok a prostě říkám, může se to klidně stát, byť on to nyní v té fázi předvolební kampaně samozřejmě popírá. Říká, že ne, že nic takového neplánuje, že to jsou všechno výmysly, fejky, lži, ale jak říkám, my nevíme, jak se ten konflikt bude úplně prohlubovat teď na Ukrajině, do jakých vlastně intencí to chtějí vlastně Spojené státy dovést, protože tam válčí Spojené státy a NATO, tam neválčí ukrajinská armáda v dané chvíli. Tam jde o konflikt skutečně mezi NATEM a Ruskem. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale určitě je to velké nebezpečí a myslím si, že Petr Pavel je právě člověkem, který vzešel z NATO, no tak logicky bude hájit zájmy NATO. Určitě. Přesně tak. Ja subjektívne vnímam Babiša ako chamtivca. No. Babiš je chamtivec. Ano. Počkaj, u vás sa to aj takým výrazom... Hrabiš.
Babiš, ale ešte aj cez nejakého vtáka, ako krkavec, alebo také prirovnanie som počul, proste chamtivec. A toho generála Pavla vnímam ako totálneho vojnového štváča. Proste tak ich vnímam. No a teraz, keď s tým v podstate súhlasíš, hej, tak mi povedz, že aká má byť voľba Čecha, ktorý je zodpovedný k svojmu štátu v Českej republike, že naozaj mu záleží na Česku, a nechce odignovať tie voľby, čo by on mal v tom druhom kole proste spraviť. To už máte túto sobotu. To máme teď v pátek a v sobotu. Piatok a v sobotu, no. Mariane, to je otázka, na kterou já ti ani dneska, byť pár, já to sám nevím. Ale Tomáš, my nikoho lepšího nemáme, to prostě, by vedel ľuďom poradiť. To prostě, musíš jako víš co, protože skutečně já se o tom bavím s lidmi, bavíme se o tom a říkáme, co tedy udělat. Část lidí mi říká, já k těm volbám půjdu a i přes to, co jsem zažil třeba před těma 2-3 lety, půjdu a podpořím radši toho Babiše. To je prostě jako volba toho menšího zla, jak se říká. Takže já si myslím, že... Počkej, to hovorí ľudia, to nehovoríš ty. To hovoří lidi, jo, se kterými já se bavím o tom. Jo, takže spousta lidí mi takovýmto způsobem říká, že já půjdu a podpořím radši toho Babiše, než generála Pavla, u nějž opravdu hrozí to, že nás zavleče 100% do toho válečného konfliktu na Ukrajině. Takže to je prostě jedna možnost, která já vidím jakoby vlasteneckou, když to řeknu, pro ty lidi, kteří takto uvažují, a nebo pak je prostě jít k volbám a odevzdat neplatný hlas. No, v každom prípade, Aťka, ty máš na to aký názor ešte? Potom ja poviem môj názor, aby zase potom poslucháči nepísali, že ja som to tu proste ovplyvňoval. Aj keď Tomáša neovplyvním, ale ty máš aký názor na to? A pôjdeš voliť v druhom kole? Ja nepôjdem, ale poznám ľudí z Čech, ktorí voliť pôjdu, určite nebudú voliť Babiša. Nebudú voliť Babiša? Nie, nebudú. Nebudú. Bohužiaľ je to tak. Nebudú voliť Dajú to Babiša. Pavlovi? Áno. A sú to rovno generácie, ktoré sú aj v mojom veku. Vnímajú to. No. Čiže 22 plus. Áno, ďakujem. Určite k voľbám treba ísť. A jeden zvolený bude. Výsledok je, jeden zvolený bude. No, asi by som sa skôr prikláňala k tomu Babišovi. Ja to vidím tak, že keďže Babiš už ukázal, čo vie, to znamená, že nemá problém ľudí nahnať na nejaké opatrenia, ktoré sa naozaj dali porovnávať s nacistickými opatreniami v čase druhej svetovej vojny, tak dobrovoľne mu to hodiť. Znamená, že vlastne na druhý deň ťa môžu znova postaviť a povedať, buď ti pichneme do krku vakcínu, alebo ti zoberieme všetky občianske práva. Tak to ja vnímam. To bol u nás Pellegrini. Pellegrini začal na Slovensku s tými covid opatreniami, aj keď s tými soft, s tými mäkkými. A postupne sa to rozbehlo a Matovič to dotiahol do šialenosti a potom ľuďom povedal, ale prosím vás, na čo ste chodili na tie testy, veď aby som to nedal ani psovi. Že porovnali ľudí s tými psami, že proste oni pre nich boli nič. A teraz, keby som mal ísť a hodiť to znova tomu istému človeku, tak naozaj potom on má morálne právo povedať, však vy ste mi si ma zvolili, vedeli ste, aký som, postavte sa všetci do radu a dáme vám to do krku tie vakcíny, lebo inak prídete o občianske práva. Minimálne si dajte všetci čipy, aby sme o vás vedeli, čo ste zač. Čiže to si neviem predstaviť ako jeden svoj právny človek, ktorý nesúhlasí s týmto covid-terorom, ako by mu to mohol hodiť. Na druhej strane Pavel je pozvánka do vojny. To je pozvánka do války, ako sa to hovorí. Takže to určite nie, tam nie je o čom. A hlavne normálne človek sa musí zgrcať, keď vidí tie vlajky NATO, to je proste katastrofa. A ešte to, že ten chlapec, ten človek, ten Pavel bol vlastne vyškolený za Varšavské zmluvy, Varšavské zmluve prisahal vernosť a teraz úplne otočil a robí kariéru proste ako zradca, v podstate zradca v NATO. To sú všetci tí vojaci, ktorí prisali Varšavské zmluvy a teraz robia kariéru v NATO. Veď tí, keby tá Varšavská zmluva vydržala, tak sú pred vojnovým súdom. To proste si musíme povedať na rovinu, ako to je. A preto podľa mňa najlepšie riešenie je volieb sa určite zúčastniť a hodiť tam neplatný hlas. Lebo veľký počet neplatných hlasov bude znižovať silu mandátu týchto dvoch služobníkov globalizmu a v ideálnom stave by sa mohlo stať to, ale neverím, že Česi sú takí uvedomelí, že by tých neplatných hlasov bola
viac ako polovica, to znamená, príkladom 51% by boli neplatné všetky hlasy a vlastne oni by sa bíli o ten zvyšný mandát, ktorý by ale už vlastne nemal byť platným mandátom, pretože tie voľby, nadpolovičná väčšina z nich bola neplatná. To se asi nestane samozřejmě, ale jak říkáš, je to určitý symbol postoje proti těm kandidátům, kteří tam jsou. Protože já osobně bych se taky prostě nemohl, jak já říkám, smířit s tím terorem, který tady byl a který jsme prostě my zažívali a proti kterému jsme protestovali a mobilizovali jsme lidi proti povinnému očkování. Byly obrovské protesty v Praze, 20 000 průvody, takže to je něco prostě, co já skutečně taky nemůžu překousnout. Ano, a to se nebavím o generálu Pavlovi, protože to je pro mě absolutně, to už je pro mě absolutně jako mimo diskuzi. Tam je to absolutně jasný. Tomáš, no. Jako, myslím si, že se shodneme na tom, že nám není co závidět. No, tak to není. To asi není. To si myslím, že bohužel, ale zase je to důsledek toho, co jsme my jako národ prostě dopustili. No. Jako národ, taká vláda. To bohužel, to je naše vina. To je naše vina, že dneska vybíráme z těchto dvou prezidentských kandidátů. To není nikoho jiného vina. No, Tomáš, ešte keď o tomto hovoríš, že vieme, Babiš zle a Pavel absolútne akože červená. Chcete ísť, priatelia, chcete ísť v Čechách voliť Pavla, radšej choďte na zahrádku, alebo čo to je ten český nejlepší... Já bych řekl... Že jste zahrádkáři, ne? Alebo tak se hovorí, jako já říkám, pokud chcete volit generála Pavla a chcete udělat pro tento národ něco, zůstaňte voliči generála Pavla doma. Prípadne mu to choďte hodiť na ambasádě v Kyjeve. No, prostě. Hej. Ale ešte predsa len jednu otázku, ktorá medzi nacionalistami a vlastencami na Slovensku rezonuje. A to je, že vlastne v Čechách sa hovorí o tom, že Okamura a jeho strana SPD zradila vlastne všetkých tých, ktorí k ním hliadali, že postavia ako keby kvalitného kandidáta do volieb a že mali nejakého špičkového kandidáta, ktorého proste kvôli osobnému sporu s Okamurom nedali a dali tam iba nejakého náhradníka. Že ako, povedz ty k tomu pár slov z pohľadu vlastne priamo z Čech. SPD delegovala do prezidentských voleb Jaroslava Baštu. Proti jako člověku nemůžeš mu nic říct, je to člověk, který už je mu 76-77 let, byl v minulosti dizident, byl v Zemanově vládě mimochodem také v 90. letech, pracoval jako velvyslanec na Ukrajině i v Rusku, takže je to člověk, který něco zažil a něco má, určitě kvality má. Ale bohužel, a to je potřeba si přiznat, věk byl limitující. Je to člověk, který už byl v určitém věku unavený, nedokázal pružně reagovat v debatách. Na takovou pozici musíš mít člověka razantního, prostě opravdu, který přináší určitou energii a prostě táhne to dopředu. Bohužel v tomhletom směru SPD nedokázala využít třeba potenciál generála Hynka Blažko, což je člověk, který je v současné době europoslanec v Evropském parlamentu. Já se s ním znám velice dobře a jsme v dobrém kontaktu a myslím si, že si rozumíme lidsky. A myslím si, že to by byl určitě kvalitnější kandidát pro národní scénu. On je taktěž generál. On je generál, přesně tak, také. On je to člověk se silným životním osudem, který se k němu vůbec nemazlil, protože on ten pedofil mu zabil syna, že jo, a tak dále. Takže to on si prožil svoje a je to člověk, který je přímý, razantní, který skutečně hájí zájmy českého národa. Takže to by byl určitě nepochybně člověk, který by měl daleko větší podporu, jak já říkám, i v těch vlasteneckých kruzích a dokázal by podle mě získat daleko lepší výsledek, než získal ten Jaroslav Bašta. 4,45. Bohužel jako ten výsledek byl naprosto tristní. Já jsem tedy typoval, že bude mít kolem 7-8%, ale 4,45 to bylo naprosto průměr. A nebylo možné pre toho Hyneka Blažka pozbírat těch 50 000 podpisů? Nepodařilo se, protože my jsme... Ale byla taková iniciativa? Byla iniciativa, ale začalo se s ní pozdě, samozřejmě. A u nás ten problém je, že těch 50 000, pokud nemáš skutečně ty štáby, nemáš placené lidi a aby ti po celé zemi prostě sbírali ty podpisy, tak u nás je ten problém, že musíš vlastně ten člověk, pokud by ti to chce podepsat, tak musí ti dávat ještě osobní údaje jako občanský průkaz nebo pas. A to ty lidi prostě nechtějí dělat. Takže těch 50 000, to je
takové kvórum, že prostě to těžko, pokud nemáš opravdu ty profesionální týmy a štáby, tak to nemůžeš. Takže v každom okrese to zbierajú. To prostě to jako to prostě... Lebo to máš, vieš, podľa mňa by to bol veľmi zaujímavý súboj aj myšlienok. Generál proti generálovi, jeden generál strčený po Kanady v NATO a druhý generál, ktorý chce proste zvihnúť tú českú vlajku a chce byť proste generálom, ale českým generálom a bojovať za Čechov. Přesně tak a jak já říkám, je to škoda, že to takhle nevyšlo a myslím si, že SPD toho nevyužila a teď je otázka, samozřejmě nakolik, já pořád mám takový pocit, že Okamura jako předseda SPD se bojí, aby mu třeba v rámci té prezidentské kampaně nevyrostla nějaká osobnost, která by ho mohla třeba ohrozit dovnitř strany. Jo? To prostě je můj takový dojem, protože prostě jinak si to nedovedu vysvětlit, proč vyslali takového kandidáta. Jo? Prostě a bylo to vidět v těch debatách. Víš co, já jsem se nedíval tedy na všechny, ale co jsem sledoval, tak prostě ten věk byl naprosto limitující. Jasné. A myslíš, že ten Hynek Blažko, keby se to podarilo, že by v tom prvom kole mohol získať taký výsledok, že by mohol sa dostať do kola druhého? Každopádně nevím, jestli by úplně uspěl jakoby do druhého kola. Ale třetí by mal, možno tu Nerudovou by... Ale myslím si, že pokud by byl takovýmto silným národním kandidátem, tak si myslím, že by mohl být klidně třetí. To si myslím, že by klidně to třetí místo mohl získat. Možno sa tohto bál ten Okamura. Vieš, lebo... Jo, ale právě. On by byl třeba třetí, získal by, já nevím, 100 000 hlasů jako na podporu. Jo, a třeba samozřejmě okamžitě je to mandát, je to osobnost, je to člověk samozřejmě, který a může právě, nevíš do toho myšlení těch lidí, jo, ale může to samozřejmě hrát roli, že se bojí, aby mu někdo nevyrost v té straně, aby mu někdo nevyrost prostě jako konkurence. Aj keď dnes my máme vlastně častý príklad z prezidentských volieb tu na Slovensku, kde Štefan Harabín mal veľmi dobrý výsledok v prezidentských voľbách, 333 000 hlasov a niečo. A potom v tých prezidentských, či v tých parlamentných úplne to vlastne nezvládol. A nepretavilo sa to do tej politickej kariéry. Rozumiem. Čiže vlastne Okamura sa tohto nemusel báť a mohol radšej ukázať veľké srdce a dať Čechom nádej, že si majú koho zvoliť, lebo ísť voliť Hyneka Blažka, tak to podľa mňa by bola aj česť a s chuťou by ľudia tam išli hodiť. Ano, určitě, 100%. No. Jo, tam by si potom do toho prvního kola by si šel úplně s jiným pocitem. Áno. Jo, to naprosto. Čiže ten výsledok byl možno aj dvoj-trojnásobne proti tomu, čo mal určite. Bašta. Áno. Takže tak. Dobre, chcete niečo ešte dodať? Chceš niečo našim poslucháčom povedať na závěr? Alebo odkaz do Čech? Já jenom na závěr samozřejmě děkuji za pozvání do tohoto rádia. Tady, jak říkám, se cítím vždy příjemně na Slovensku, takže zdravím všechny posluchače Rádia Kompas. Přeji víc a víc ještě posluchačů, aby se Rádio Kompas stalo za chvíli tím hlavním médiem na Slovensku. No a do Čech, přátelé, uvažujte, vemte si z toho, co jsme tady řekli k těm prezidentským volbám, vemte si z toho to potřebné a můžeme si jenom přát, aby nebylo prostě hůř. Ďakujem pekne. Aťka, ty chceš niečo povedať? Áno, ja im som len povedať, aby boli hrdí na svoju vlast a na svoj pôvod a aby boli zodpovední v tých prezidentských voľbách. No, tak to je asi veľmi ťažká úloha, lebo iné ako neplatný hlas asi nie je zodpovednosť. Ja v prvom rade sa vám chcem obidvom poďakovať. Tomáš, zvlášť tebe teda, že ste sa až z Prahy sem unúvali a rádi. Bez teba by to tu vôbec v podstate nemalo dneska zmysel, čiže dal si tomu zmysel, dal si tomu úroveň, dal si tomu to, čo oni potrebujú, ten pohľad, čo ľudia môžu počuť, lebo takto na rovinu, bez cenzúry, to ani v našich médiách nikto nepovie. Takže ešte raz veľká vďaka a veľmi si to vážim. A priatelia, hlavne vám do Čiech chcem zaželať, aby ste nezostali sedieť doma a aby ste minimálne išli dať ten nejaký protestný, neplatný hlas do tých volieb. A už keď silou mocou chcete niekoho zvoliť, tak určite menšie zlo je v tomto prípade asi Babiš. A zároveň vám chcem tak nejako do budúcnosti popriať, aby ten Hynek Blažko a jeho charakter a osobnosť sa nezničili v tom Bruseli, aby nepodľahol tým europoslaneckým tlakom ako naši kolegovia, z ktorých ten Brusel spravil ľudí bez tváre, bez chuti, bez zápachu, úplne ich vyváril, spravil s nimi bruselských panákov. A
aby ten Hynek Blažkov bol v budúcnosti pre Českú republiku nádejou, že tí, ktorí chcú v rukách držať českú vlajku a nie vlajku NATO, budú mať lídra, ktorý ich potiahne k tomu, aby bolo Česko opäť slobodné a v spolupráci samozrejme s Tomášom Vandasom, ktorý tú českú vlajku drží v Čechách už minimálne 20 rokov. Priatelia, všetko dobré, teším sa na ďalšiu reláciu spolu s vami tu v Rádiu Kompas a pokúsime sa opäť nájsť nejakú zaujímavú tému a zaujímavých hostí. Pekný týždeň ešte, držte sa. Pekný deň. Naschledanou. Počúvate Rádio Kompas. S nami viete, odkiaľ fúka vietor.